Strana 51, cvičení 3C, přečteme si zadání. Narýsujte rovnostranný trojuhelník ABC, délka strany AB rovná se 5 cm a vypočítejte jeho obvod. Ale tady máme jenom jednu stranu. Jo, pozor, rovnostranný náčrtek, když vlastně v rovnostranném trojuhelníku A, B, C jsou všechny strany stejně dlouhé. Tak, mh, dobře. Takže než se pustíme do konstrukce, tak si napíšeme postup, jak budeme postupně rýsovat. Takže začneme stranou. Tak, délka strany AB, to bude úsečka a to bude měřit 5 cm. Tak, a potom budeme hledat ten bod C. No, a to bude vlastně průsečík dvou částí kružnic. Kružnice K se středem A a poloměrem 5 cm. Tak to bude jedna kružnice a druhá kružnice M se středem B a také 5 cm. Rovnostranný trojuhelník takže nebudeme potom tam pozor hýbat s kružítkem, když si dáme jednou do kružítka 5 cm, tak to tam necháme. Tak a když te, tyhle ty dvě kružnice se protnou, tak získáme bod C, no a potom budeme dorýsovávat stranu AC, stranu BC, no a vznikne trojuhelník, a, B, C, u kterého ještě nakonec v zápise vypočítáme obvod. Tak víme, jak postupovat v konstrukci, tak jdeme na to. Takže konstrukce, postup si necháme, tak takhle. Začínáme rýsováním té úsečky AB. Tak AB rovná se 5 cm. tak a b, no a protože mám narysovaných 5 centimetrů a já pro ty dvě kružnice potřebuji také 5 centimetrů, tak já vlastně tuhle úsečku použiju jako pravítko, tak uh -uh. malinko dál, no a mám část kružnice k No a nyní k tomu přidáme s kružítkem nehneme část kružnice M Takže to byly tyhle dvě kružnice a získali jsme bod C No a nyní dorysujeme ty strany tak, malinko posuneme, aby strana AC, strana BC. Výborně. Tak to máme tady a je tady trojuhelník ABC, u kterého máme trojuhelník A. B. C, u kterého máme vypočítat obvod. Tak, obvod to je délka strany AB plus délka strany BC plus délka strany CA, jenže v našem případě je to všechno po 5 cm, takže vlastně třikrát stejná délka 5 cm. Obvod rovná se 15 cm. Tak pro jistotu se podíváme na řešení. Jo, máme to podobně. Tohle je trošku větší. 15. Tak. Čili. Náčrtek, tady jsme si zapsali, ale to tam sát nemusíte. Vy, já, abych na to nezapomněl. Potom konstrukce, no a nakonec jsme vypočítali obvod. Opět hezká úloha narýsování, kterou určitě zvládnete i vy.